Hlavně ten hat-tricků. Vy to víte, že to nejde. Šéf řekl, že to má být do 20. minuty minimálně 2. A řekl si, že to má rád von. Jasně. Tam říká, že mi klidný zápas. Could be jobless, please. Yeah. Finito. Když to sekneš na prvá hlutí, ale trefíš prvního, tak je to. Ani prvá. No jasně, že jo. Dobrý den. Tak, udělej. Jo, to bylo. Fotíš tátu? Dobrý bože, můžeme. Jsou tady děti, jo? Můžeme? Jo, můžeme. Pojď, cíkaj. Jdeme už konec. Červeno-bílá! Červeno-bílá! Bojová síla! Bojová síla! Slavě! Slavě! Brá! Brá! Vždycky jsme s váma! Vždycky jsme s váma! Povíže! Povíže! Pobrože! Pobrože! Ty si běž kopal vůzeť a jdi se vyjnávět.